cuts me off. Choď tam, ti to uklouzne, jsi dole, vole, jsi pitomen. A už nám leze zvůjce. Ale necháme tady poštu, co to udělá. Ahoj. A že jsou tady od rána nahoru. To je velký masakr. Jak se dostanu dolů.
straně budou muset přiletět helikoptéru. Já se z toho posem. Takhle napřed a tam popoj tam. Jsme v lese. A čekali na něj frontu. Refili. Teď to přijde. Teď bude největší výhra. Ahoj.